jsme tenkrát taková kapela, která hrávala po svatbách a po pohřbech. A jednou se nás někdo pozval do Jeseníku na takovou akci. A my hrajeme a jdeme v tom průvodu a já povídám, kdo umřel. A ten kněz povídá, nikdo. To se tady pan Plíhal dělá pohřeb na zkoušku. A já koukám a on opravdu stál v lese a koukal se dalekohledem. Asi jak se mu to bude líbit, nebo co? To bylo takové moje první setkání s Karlem Plihalem. Já jsem se sice vyléčil, ale s Karlem začaly být problémy. On nepil, aby mě nesváděl, ale jak tak nepil, tak začal mít různé fobie, které byly snad horší ještě než ten alkohol. Třeba když jsme někam jeli autem, tak on musel bermomoci řídit a přitom neměl řidičák vůbec. A nakonec to dopadlo tak, že se mu v tom autě tak zalíbilo, že prostě že chtěl v něm sedět pořád. Karle, pojď, musíme zvučit. No, já přijdu. Což počkej. Pojď už. Ani přijdu. Přijdeš? Zabři, mě je zima. Mně je taky zima, pojď. Vše sedí ohřát, já si ještě posedím tady a přijdu. Což neblázni. Ty nepřijdeš. Přijdu. Následující písničku měl se mnou dneska zahrát Karel Plihal, ale nedokázal vystoupit z auta. Čili až půjdete z koncertu, tak se můžete na něho podívat a můžete ho pozdravit, ale on prostě, že se bojí, no. Nevím, já se taky bojím, ale on se dneska asi bojí moc. Takže já mu následující písničku zahraju, když se tak bojí. Papoušek a rada zobákem z krabičky vytáhni na pouti los. Stálo tam čeká tě kytara, sláva a písničky, smůla a rozbitý nos. Řek se mu, máš krásné peří, papoušku hlupáčku, pouťový čarodějí. Ale kdo by dnes věřil osudu za kačku, poukázkám na naději. Osud se nepíše přes kopírák, osud se na pouti nevybírá. Osud je malůvka visící v kostele, knoflíky po kapsách, dobrého přítele, přítele. S rukama nad hlavou sám sobě rukojmí, vojácný o vlastní strach. Procházel Ostravou trhovec odbojný, já mu šlapal po patách, prodával zelí a ke dlubny nohy nás bolely, zvolna se rozpadal šat. On ploukl na bubny a já na čineli, tak jsem se naučil hrát. Osud se nepíše přes kopírák, osud se na pouti nevybírá. Když jsem ho viděl, jak to celé vylepil novinama, tak to jsem se fakt lek. A chtěl jsem zrušit to vystoupení v televizi, které měl domluvené, ale už to nebylo možné. Kruhy pod očima. Ukažte, já se na vás dívám. Ve studiu už je se mnou pan Karel Plihal. Pane Plihale, dobrý večer. Chtěla jsem se zeptat, co vám udělalo v poslední době největší radost? Možná jsme si úplně dobře nerozuměli. Co vás v poslední době nejvíc potěšilo? Pane Plihale, potěšilo vás něco v poslední době? Je to živé vysílání, čas běží. Můžete mi odpovědět na moji otázku?
pane Plihale, možná alespoň nějakou radost, kterou jste v poslední době prožil, byste mohl sdělit mně a našim divákům. Pane Plihale, odpovíte na moji otázku? No, takže já požádám režii o další příspěvek. Jste v pořádku? Nestalo se vám něco? Karel úplně přestal mluvit. Původně jsme si říkali, že je to jenom nějaká chvilková indispozice, ale ono to trvalo rok. Takže tady si na té tabuli zkusíme přečíst nějaký písmenka, jo? Takže zkuste opakovat po mně. A pane Plihale, podívejte se na tu tabuli. A samohláska v kombinaci se souhláskami tvoří slova. Tady si zkusíme nějaký vyrobit. Tady dáme a. A dostaneme slovo máma. Máma, říká vám to něco? Sometimes this happens to kids, you know, when they're about 6 years old. They cannot handle the world anymore and they stop talking. There's one way to treat this, you know. You just ask them what kind of toy you want to have, you know. You name it and you get it. And they will name it to you, you know. And the problem is over. Tak jsme zkusili tuhletu metodu na Karla, ale ono to nefungovalo. Až potom zavolal jeho ošetřující lékař a říkal mi, že Karel promluvil. Tak jsem se ptal, co říkal. No, pane Nohavico, pan Plihal říkal, abyste hrál s kapelou, která se jmenuje Českomoravská hudební společnost. Od železa boty na nožičkách půta. Dívajte sa, ľudé, vezem vám rekrúta. Počátkem 90. let jsem odešel do Prahy a začal jsem dostávat takový drobní roličky u filmu. No a jak jsem se začal objevovat v těch filmech, tak se naskytla možnost hrát na těch dotočných a premiérách toho filmu. Franta si to dával vždycky do smlouvy, že musí hrát s kapelou jako muzikant na každý dotočný a premiéře každýho filmu, v kterém vlastně hrál. Filmaři mu na to vždycky kejvli. Ze začátku se to zdálo jako docela dobrý nápad, ale všechny ty akce byly divné.